Nacházíme se v jedné z největších hal české zbrojovky. Tady se ročně vyrobí komponenty pro všech 140-150 tisíc zbraní. My si vezmeme, že jedna pistole se skládá z 40 kousků různých malých, velkých. No vlastně všechny hlavní díly prochází touto halou, potom máme ještě druhou halu a tam se dělají všechny hlavní části, všechny hlavně malé, krátké, dlouhé, ty se dělají v jiné hale, než je tady. A tahle součástka, ta patří k čemu? To je hlavní součástka útočné pušky 805, to je vlastně to, do čeho se potom dává pažba, hlaveň, závorník a tak dále. Tohle je ta vrchní lišta, na kterou se vlastně potom strojí veškeré ty komponenty optoelektronických přístrojů. A dneska z těch 150 tisíc vyrobených kusů, co je největší počet jakoby typu zbraně, která se tady dělá? Dělá se tady ročně zhruba 40-50 tisíc pistolí, 40-50 tisíc malorážek, 30-40 tisíc pušek, čili kulovnic. V zásadě my se snažíme přecházet na takový systém výroby, kdy v podstatě do podávače dáváme materiál, který je tyčovina. Což je vidět, takováhle tyč zajíždí vlastně do soustruhu, na konci vlastně vypadne hotový díl, úplně hotový díl, s obrábecím časem 8, 10, 12 minut. Tohle je závodník zrovna pro armádu České republiky, pro útočnou pušku CZ-805. Tohle to jsou součástky do klimatizací, jsou to hliníkové spojky pro klimatizaci automobilů, Ford, Opel a tak dále. My to děláme pro odběratele v Novým Jičíně, bývalý Autopal, dneska Vistel, Nový Jičín. Z jedné strany zase vyjíždí hliníková tyč, a z druhé strany vidíte, že vyjíždí hotový výrobky a podívejte se na ten cyklovací čas, to je 3-4 vteřiny výrobek. Obecně jsou problémy v jedné věci a to je, že čím dál větší nedostatek mladých technicky orientovaných lidí, obsluhy center, programátoři a tak dále. Tím, že školy chrlí mnohem větší počet obchodníků, právníků a jiných, tak máme problémy s technikama středoškolský i vysokoškolského vzdělání. Proto máme vlastní učiliště, vlastní střední školu s maturitou a jednu fakultu vysoké školy jednou za 3 roky otvíranou, abychom si vychovávali vlastní lidi. Loni se nám podařilo, že z 22 studentů k nám jich 8 nastoupilo, což je fenomenální úspěch. Teda 8 mladých techniků, prostě je úžasný. A ty problémy z mého pohledu budou čím dál víc, protože tak, jak dochází k úbytu učňovské školství, si myslím, že ty problémy budeme mít stále. My všichni strojírenské firmy, to není jenom o zbrojovce. A mám vás. Ne, to děláte schválně. Nedělám. My už jdeme pryč, my vás nebudeme zlobit. Nicméně vlastně tak, jak se ty výrobky operou, potom jdou sem. Tady se všechny musí změřit, proměřit, jestli jsou v pořádku na těch jednotlivých měrkách, dočistit a rovnou na expedici. A je to teda obrovské množství věcí, jo. To je opravdu stovky tisíc kusů ročně.